malý nek od firmy Schrade. Zmenšení na velkýho nože. To už jsme si tady předváděli, tuším, od firmy Combat Ready. Nebo Benchmark, netuším. Možná odobou. Je to asi zřejmě nějaký trend, že neky mají vypadat jako nějaký dospělý velký předlohy. 2,5 prstu pro mě rukojeť na drobný, opravdu drobný práce. Kydexový závěs. Funkční. Je to i hezká ozdoba. Tohle to na krku vypadá pěkně právě to, že to připomíná velký nůž. Tak se to dá nosit opravdu jako modní doplněk téměř.